Scházíme se tady na 331. přednášce fyzikální čtvrtku přednášejícího pana inženýra Siegera. Už také znáte, měl zde několik velmi zajímavých přednášek. Některé z nich se věnovaly právě tématu bytí a přežití. Teď na toto téma bude pokračovat trošinku jiného soudku. A ještě bych připomněl, tak jako tady inovovat, modernizovat, upravit trošku programy fyzikální čtvrtku. Před touto přednáškou taky bude několik demonstrací, které, jak jsem byl ubezpečen, nejsou životu nebezpečné. Takže předávám slovo panu inženýru Siegerovi. Dobrý den, vážení. Jak bylo řečeno na začátku, uděláme si pár demonstrací s tím, že ty demonstrace budou... Ty to nějak zvoral, ty jsi nějak zvoral. Jenom aby tam byli, chci vyhodit ten... Tak, chviličku, menší technické problémy. Ano. Co potřebujeme vyřešit? Zhasnout to? Zhasneme to. Dobrý. Dnešní demonstrace se budou týkat dnešního tématu, s tím, že přežití, obvykle, když je nějaká přednáška o přežití, tak lidi si představují, že to je o indiánech, o lovení dinosaurů, buvolů a podobně. Nicméně většina obyvatelstva na této planetě žije ve městech a žití a přežití je o našem každodenním životě. A v dnešní přednášce bych chtěl ukázat, že my v současné době jsme ztratili historickou paměť a nevíme nebo neuvědomujeme si, jak vlastně náš svět vypadal před 100, 150 lety. Před více jak 100 lety byl patentován Grahamem Bellem telefon a ty prvopočátky vypadaly zhruba tímto způsobem, což bych vám chtěl ukázat, jak jednoduše se dá udělat spojení na krátkou vzdálenost a ukázat vám, jak funguje vyzvánění v tomhletom telefonním přístroji. Budu potřebovat dva účastníky, kteří si to vyzkouší. Já ho poprosím tadyhle tebe. A tadyhle na dálku uděláme přenos. Je to přenos na dálku větší. Když bude problém, já vám to zkrátím. Musí to být volný. Jak to funguje? Máme tadyhle dva kelímky, novodobí, plastový, spojený vlascem. No a jestliže budeme mluvit do jednoho kelímku, tak se nám rozkmitá ten vlasec a budeme slyšet i hovor na druhé straně. Tak, je to krásný, ale udělali jste základní chybu, tak jak by vás Zimmermann na to upozornil, nedali jste vědět tomu dotyčnému, že mu chcete zavolat. Musíte nejdřív zazvonit. A zvoní se tím způsobem, napněte ten lasec a ano, přesně tak. Slyšíte, jak to klape? A kdysi, nebo v prvopočátcích, když si vzpomínáte, tak vyzváněcí frekvence telefonů byla 25 Hz. Vzniklo to z toho, že jste se naučili klapat rychleji a pak se to převedlo do elektrické podoby a byly telefony takzvané TP25, vojenský polní telefony. Můžeme si to vyzkoušet, jak to nádherně funguje. A je tam v tomhle tom ještě jedna nádherná věc. Je tam použit první nízkofrekvenční nebo akustický filtr, dolní pásmová propust, která tam vzniká zcela automaticky tím, že mechanika tohle toho nám nedovoluje, jen si to tam nechte ještě, zavoláme si, nedovoluje vám to rozkmitat na vyšších frekvencích. No, slyším za 5 a vidím ho téměř za 10. Takže můžete si to vyzkoušet, nebo běžte se na tom. Lidstvo je tady strašně dlouhou dobu. Asi nejstarší člověk, který přežil dobu bronzovou a dostal se do povědomí a do současnosti, tak byl muž z ledovce. Byl to otci,
Jeho stáří je 5300 let zhruba a byl nalezen v Alpách na pomezí Itálie a Rakousko. Pak se ukázalo, že to bylo na italském území. A co bylo zajímavé, že on měl s sebou řadu důležitých věcí, jako byly věci na rozdělávání ohně, hroty, šípy a podobně. A co bylo překvapující, že s tím málem před těmi 5300 lety, čili v době bronzové, byl schopen vyžít. Ukážeme si, co vlastně znali naše babičky a co my postupně jsme zapomínali. Já se pokusím tadyhle zhasnout. Můžu to pak nechat kolovat, můžete si hrát. Naše babičky používaly takovýhle prostředky na rozdělávání ohně, klasickou ocílku a něco podobného měl i oci. To už byla historie, řekněme, 17. 18. století. Prababičky naše, to znamená začátek 19. století a začátek 20. století, tam se to moc nelišilo, používali takovýhle způsob rozdělávání ohně. Hrábli si a měli zapáleno. A protože víte, že dobrýho oheň nepálí, tak se to dá takovýmhle způsobem demonstrovat. V současnosti ale jsme na daleko vyšší technologické úrovni. A chceme-li oheň rozdělat, tak můžeme použít sofistikované způsoby konce 20. a počátku 21. století. To si ukážeme, jakým způsobem se dá rozdělat oheň. Použijeme obyčejné laserové ukazovátko a rozděláme oheň. Pochopitelně, protože jsme v 21. století, lze to udělat i na dálku z bezpečné vzdálenosti, kdy určitě se nám nic stát nemůže. Zavostříme naše ukazovátko. A zapálíme oheň na dálku. Čili to je to, co nám vlastně dala civilizace, možnost stejné věci a stejný výsledek dělat různým způsobem. My mnohdy k tomu, abychom se někam dostali, tak řešíme nebo používáme věci příliš složité a přitom řešení je mnohdy daleko jednodušší. Každý znáte zápalku a už skončíme. Jak se dá rozdělat oheň pomocí zápalky, asi ví každý, když se díval na filmy z konce 19. století, to znamená z doby, kdy na Divokém západě se dávaly dohromady železnice. Byla tam řada technických inženýrů, kteří jako výpočetní pomůcku používali logaritmické pravítko. Možná u někoho zbudí úsměv, ale uvědomme si, že dobývání měsíce rok 69 bylo rovněž s logaritmickým pravítkem spojeno. No a jestliže daný inženýr v Arizóně na poušti musel rozdělat oheň, tenkrát už existovaly zápalky, škrtátka ale ne, ty byly vynalezeny později, tak co použil? Logaritmické pravítko, škrtnul si a rozdělal si oheň. Tolik zhruba přehled, co se vlastně změnilo za ty léta od, řekněme, konce 19. století až po současnost, co se týče metod rozdělávání ohně. Uvědomme si ale, že výsledek byl vždycky stejný, a to, abychom se někde ohřáli. Chci se jenom zeptat, takhle vidíme na to, nebo mám zhasnout radši při promítání? Tak při zhasném. Já jsem tady poprvé v téhle posluchárně a doufám, že se to naučím.
No. Prosím? No, vidět ne, ale slyšet doufám ano. Jak je to s člověkem na Zemi? Člověk je tady zhruba 1,7 milionů let, kromaňonec, člověk dnešního typu, řekněme, kolem 80 tisíc let. A k životu, jak jsme viděli, potřeboval jenom minimum nástrojů. Co je zajímavého? Když se dělal účet, to znamená to, jak vypadal svět na začátku 20. století, tak ve obchodech bylo k dostání zhruba 150 druhů výrobků. Civilizace fungovala, existovala a nebyl nejmenší problém. Když se dneska podíváme, jak vypadá nabídky různých supermarketů, e-shopů a podobně, dostáváme se zhruba k 10 tisícům typů výrobků a v té záplavě se ztrácíme a mnohdy ani nechápeme, k čemu ty dané výrobky jsou. Zabávám se vždycky myšlenkou, jak by to asi dopadlo, kdybychom pozvali někoho z doby Karla IV. Anebo nebo mistra Jana Husa a snažili se ho povozit po Praze a ukázat mu naše supermarkety a vysvětlit mu, čemu ty dané výrobky veškeré jsou. Nůžky, které stříhají ještě líp než ty nůžky předtím, vlasové šampony, které až do posovat za nic nestály, protože ty novější jsou lepší a lépe nás umyjou. Zajímavé je, že existují ještě na Zemi lidé, kteří nestratili tu znalost přírody a předávají si zkušenosti. A nádherně to bylo vidět při vlně tsunami, to bylo v roce 2004, tenkrát zemřelo více jak 250 tisíc lidí, byla to obrovská katastrofa. A nádherně tam bylo právě vidět, jak ztrácíme naši historickou paměť, protože jsme vychovávaní televizními seriály a náš svět končí obyčejně u klávesnice počítače. Tam došlo k tomu, že moře ustoupilo, tak jak je to při předzvěsti vlny tsunami, no a po 5 minutách zhruba se objevila obrovská masa vody, která zalila pobřeží. Po týdnu, když jednotky záchranářů a vojáků se postarali o ty lidi, kteří byli na pobřeží, tak šli nad Adamantské ostrovy a zjistili, že na pobřeží nikdo není. Mysleli se, že všichni zahynuli, jaký bylo jejich překvapení, když přilétávali vrcholky těch ostrovů a viděli tam celý vesnice uprostřed džungle. Přistáli, snažili se domluvit s tím náčelníkem o pomoci a on nechápal. Nechápal, proč by mu vůbec měl někdo pomáhat. Říká, že tady byla obrovská vlna tsunami. Říká, no my víme. No a všichni tady jako nepřežili. No ale proč? Jako když je vlna tsunami, tak přeci nezůstaneme na pobřeží a jdeme se schovat někde vejš. To dá přeci rozum. Takže to je jiný přístup k tomu dnešnímu našemu světu. Abychom nezůstali nic dlužný takový té představě, co všechno člověk má udělat, jestliže je někde venku, a abychom si uvědomili, jak málo potřebujeme k tomu, abychom mohli existovat, abychom mohli přežít. A to vše navíc, co nám každý den život dává, tak je skutečně bonus. Jaký jsou teda pravidla toho, na co si dávat pozor, jestliže ve městě anebo kdekoliv jinde chci přežít. Prvotní, co je na prvním místě, je bezpečí. Základní zlatý pravidlo, nebát se věci vzdát dřív, než dojde k nějakým problémům. Řada lidí takovýmhle způsobem nefunguje a neuvažuje, protože ví, že za sebou máme integrovaný záchranný systém, zdravotnictví a když se cokoliv stane, zvedneme telefon, mobil a oni nás zachrání. A už jsme si zvykli i na to, že když chodíme po horách a někde se ztratíme, tak pomocí mobilu nás jsou schopni najít. Lidé, když kdysi plánovali své cesty, tak na to se pochopitelně spolíhat nemohli. A je to historie velice vlastně nedávná. Uvědomme si, že před nějakými 15-20 lety nefungovaly mobily v té podobě, jak my je dneska známe. Další, na co bychom si měli dát pozor, je vzduch. Nebudeme se tím zabývat. To by potom bylo skutečně otázka přežití třeba pod lavinou. A další, co tam je teplo.
Teplo, tepelná pohoda. Lidé žijící v přírodě si toho jsou velice dobře vědomi, proto taky strážení ohně a starost oheň byla jedna z velice důležitých činností kmene, ale my si tohleto neuvědomujeme. A představte si, že pojedete z Prahy do Brna a může to být klidně i dneska, kde je relativně teplo, ale v noci budete mít kolem 5 stupňů nad nulou, možná kolem nuly. Bude tam někde nějaká dopravní nehoda, bude tam zácpa, vy první 2 hodiny si budete topit v autě, pak vám dojde benzín a co potom? Vy tam budete čekat do rána 5-6 hodin a vlastně tam zmrznete. Jste v civilizaci, všude pomoc na dosah a budete mít problémy. Naučili jsme se takovým způsobem uvažovat. A mě občas mají za blázná, když jim říkám, jakým způsobem se připravit na to, když někam pojedu. Když pojedu do toho Brna, tak na 0. kilometru vynuluju taxametr. A to proto, abych věděl, na kolikátým jsem kilometru té dálnice, protože když se cokoliv stane, tak já můžu zavolat mobilem. Ale první dotaz bude, a kde jste? Garantuju vám, že po 20 minutách jízdy, když se s někým budete bavit, neurčíte svoji polohu přesně. A věc další, určitě tam vždycky budu mít spacák a zimní řetězy. Proč? No, protože když v létě vyletím někde do pole, tak nazuju ty zimní řetězy, udělám z toho traktor a svou vlastní silou se dostanu ven. Co máme dál? Spánek a únava. Často se na to zapomíná a znají to opět turisté, nebo spíš jejich pozůstalí. V okamžiku, kdy se najde nějaký turista, který obyčejně zmrznul na horách, zjišťuje se proč. Nebyl zraněný, měl dostatek jídla. A po týdnu ho našli mrtvýho. Zjišťovali se proč, ztratil orientaci, dostal se mimo dosah té chaty, aby tam do večera došel, tak přišla na ní únava, řekl si fajn, tak ještě chvíličku počkám, odpočinu se, jenže usnul, no a potom nezabezpečil se na bivák a následně umrznul. Když půjdeme dál, teprve potom je až v tom pořadí voda. Bez vody jsme schopni vydržet nějakých 12-13 dnů a potom umíráme. Kolem 5-6 dnů, když se příslušným způsobem o to tělo staráte, lze bez vody vydržet, aniž by došlo k poškození ledvin. Nicméně můžete dělat pokusy jakýkoliv, pokusy s dehydratací, od toho vás zrazuju. A pak, když za sebou nemáte lékařský dohled, ani se o to nepokoušejte. Ono stačí den, dva, když jste bez vody a můžete dojít dost těžký dehydrataci. Teprve potom je starost o jídlo. Z historie zase víme, že bez jídla se dá přežít 60-70 dnů. Když si vzpomeneme na 70. léta, byly velké stávky horníků v Anglii, kdy u vlády byla Margaret Thatcherová. Byly tam velké hladovky a 3 horníci zemřeli. Zemřeli po 68, 72 a 74 dnech. Čili to je jakási kazuistika toho, jak dlouho se dá vydržet. Jinak medicína rozeznává krátkodobý hladovění, to je řekněme do 14 dnů, střednědobý do 4 neděl až 6 týdnů. A co je na tuto mez, je hladovění dlouhodobý. Nebudem se dál tím zabývat. No a poslední, jestliže člověk je schopen sám zabezpečit svou existenci, no tak by se měl starat o ty druhé. A jestliže tímhle způsobem se budeme všichni chovat, tak máme velkou šanci, že v té společnosti lidský přežijeme. To byl takový ten úvod, který se vždycky asi předpokládá. Nicméně dnešní naše přednáška je o tom, že přežití v naší společnosti ve městech je trošičku o něčem jiným. Uděláme si historickou exkurzi a takové zamyšlení, jak to vlastně vypadalo v průběhu těch minulých 100 let, to znamená od začátku 20. století, a možná s překvapením zjistíme, že bychom v takovém světě s dnešními návyky žít nedokázali. Neexistovala medicína, to asi řadu lékařů nadzvedne, nicméně je to tam řečeno záměrně, aby to vyvolalo polemiku. Pochopitelně medicína existovala v
tak dlouho, jak je tady asi lidstvo, sice v různý úrovni, ale je to myšleno tím způsobem, že vlastně neexistovaly léky tak, jak je chápeme dneska. Člověk vydrží strašně moc a je schopen přečkat řadu úrazů, ale to, co my známe až po druhé světové válce, tak to teprve si myslím, že můžeme nazývat medicínou. Co je zajímavé, neznali jsme původce infekce, koukneme se potom na to. Neexistovala farmakologie. Mám nádhernou knížku Farmakologie z roku 1905, kde zjistíte, že tam je řada chemických sloučenin. Málo z nich bude umělých, organických. Většinou jsou to nějaké silice, pryskyřice, získané v přírodě. A potom řada látek anorganických. A zajímavý je si to číst, protože zjistíte, že řada postupů, kdyby byla dneska aplikována, tak je to vlastně na prokurátora. Dozvíte se tam, že dotyčnej, třeba když mu byl podáván kafr, tak to velice špatně snášel, při 4 gramech, při 5 gramech dítě zemřelo, doporučuje se příště podávat dávky poloviční. Jenom tak mezi řádky se to tam dozvíte. Žádný studie nebyly dělaný, žádný schvalování, nic takového. Penicilín byl používán až za druhé světové války a jsou vlastně 3 věci, o kterých se hovoří, že pomohli spojencům s vyhráním druhé světové války. Tuší někdo, které 3 věci jsou oficiálně řazené mezi ty důležité, které pomohly tu válku vyhrát? Nebyly to zbraně. Prosím? Radar, ano, a Britové ho měli, asi by si to zasloužil, ale není tam řazen. Prosím? Enigma, ano. Penicilín. A potom s překvapením mě samotného to překvapilo Jeep. Vozítko Jeep, terénní vozítko, a to z toho důvodu, že bylo tak jednoduchý, že se dalo převíst v rozebraném stavu lodí nebo letadlem a technici do 24 hodin sestavili dohromady a bylo použitelný. A když nemáte mobilní armádu, máte problém. Co to byla Enigma, jenom pro připomenutí, byl to šifrovací stroj, který sice byl známý z 20. let, Němci ho potom zdokonalili a používali to pro šifrované přenosy mezi ponorkama v letectvu a pozemních jednotek a díky Polákům, polskému odboji a Britům, kde měli velký kryptografický centrum, tak se jim podařilo dešifrovat Enigmu a četli vlastně řadu zpráv německé armády. A bylo to jedno z nejstřeženějších tajemství druhé světové války a dokonce tak tajný, že v době, kdy byl připravený Němci nálet na Coventry, tak Churchill věděl o tom, že tam bude zničující nálet. Tenkrát tam bylo 500 lidí mrtvých při tom náletu a přesto ty jednotky protiletecký nevaroval, protože cena té informace, té enigmy byla daleko větší. Nechtěl, aby se to Němci dozvěděli. No a potom to byl onen penicilín, který měli Britové spojenci, měli ho velice málo a proto pacienti, kteří jim byli léčeni, tak penicilín je vylučován z těla močí. Moč byla sbírána, znova přepracovávána a znova získáván penicilín. Němci ho neměli a když se kouknete na libovolný válečný konflikt, tak vždycky větší množství lidí zemře na zranění, na problémy zdravotní, infekce a podobně, než na střelní poranění jako takový. No a půjdeme v tom našem 20. století dál a dostáváme se do roku 1980, kdy kalkulačka tenkrát byla vzácností a počítalo se na logaritmických pravítkcích. Byl to začátek IBM PC, rok 1980, rok 81 bylo první PCčko už použitelný. Když si vzpomínáme, tak internet, přestože počátky internetu jsou řazený do 60. let, kdy byla síť akademická a vojenská v Americe, který se spojili a vznikly vlastně první velká síť, tak až teprve v 90. letech byl
používány hypertextové odkazy a prohlížeče, ono známé www, World Wide Web, předtím existovaly vlastně dotazovací systémy terminálový, řádkový, třeba služba Gopher a podobně. Dneska asi už by nikdo s tím neuměl pracovat. A mobilní telefony je skutečně až počátek 21. století, když si vzpomenete v roce 1995-96, jak vypadaly mobilní telefony, tak měli to podnikatelé, byly to kufříky, nebyly ještě digitální, byly analogoví a spíš se to podobalo vysílačce. Už jenom v tom, že amatéři, radioamatéři je mohli zcela normálně odposlouchávat právě proto, že ta modulace byla analogová a nebylo to šifrováno. No a co je strašný a málo kdy si to uvědomujeme, že v okamžiku v současné době prvního zapnutí elektroniky už vůbec netušíme, co ta elektronika dělá a žije si naprosto vlastním životem. Já používám mobilní telefon, který je z roku asi těch 2001 a jsem rád, že mám takovýto starý mobil a rozhodně nechci nic nového, co je programovatelný, co má řadu služeb a co dělá něco, o čem já vůbec ani netuším. Jenom taková humorná příhoda. Co myslíte, že se stane, když v Antarktidě se připojíte notebookem na družici geostacionární proto, abyste zprovoznili tam nějakou aparaturu? No první, co se bude dít, no, že bude obrovský provoz a bude to stahovat upgrade Windows. Jo, či první věc, tohleto všechno zakázat. Bohužel nebylo možné to tam dělat v Linuxu, takže tohle to je důsledek naší civilizace. No co nám, abychom to jenom nepomlouvali, co nám civilizace přinesla? Dělbu práce. Což je velice důležitý, mnohdy si to ani neuvědomujeme, ale zaplať pánbu za to, dělbu práce a specializaci. Každý nemusí dělat všechno a může dělat jenom to, co umí nejlíp. Tak to bylo vždycky, ale teprve v průběhu 19. a 20. století jsme zažili ten největší technický pokrok. Století páry, 19. století, jasně, ale potom především století 20. A přestože to je ta historie velice nedávná, tak tam byla řada revolučních změn. Koukneme se na to, jak to vlastně vypadalo. Teď jsem si dovolil udělat takovýhle slide, o čem je teda současné přežití, rozhodně ne o tom, jak přespat venku v lese, ale jak umět žít v současné společnosti a naučit se žít i s tím, že nebudeme mít k dispozici veškeré výdobytky civilizace. Totiž dojdete nakonec k tomu paradoxním situacím, když dojde k nějaký katastrofě, to je povodně třeba v Liberci, když si vzpomínáte, co se tam dělo, nebyla tam elektřina, jak se lidi domlouvali? No mobilní telefony nepoužijete, proč? No protože v okamžiku, kdy v televizi se ozve, že v okolí Liberce jsou povodně, tak první, co se stane, že všichni známí, který mají někoho v Liberci a okolí, tam začnou telefonovat, jestli jsou v pořádku. Tím pádem tu síť zahltěj a ona spadne. A když nespadne a nebude to tam, bude to tam bez elektriky 2-3 dny, tak ty lidi, ty mobily budou mít vybitý a stejně se nedomluví. Nakonec to tam dopadlo tím způsobem, že tam jezdili hasiči, měli megafony a informovali lidi megafonama o tom, co mají dělat. Protože se zkrátka zapomnělo, že v naší civilizaci jsme nastaveni na to, že všechno funguje a máme sofistikované systémy, ale nikdo není nastavený na to, že to může padnout a musíme existovat bez toho. A proto tam je moje představa, jak by měla vypadat reality show, když různý ty blondýnky tam ukazujou, co všechno dovedou, tak jim nechat jenom uvařit oběd. Je tam napsané nějakým způsobem. Jo? Všechno tam mají k dispozici. To, co naše prababičky dělali zcela normálně. A to je o tom umět se o sebe postarat. Prosím? Na zahrádce, na záhumenku, vedle toho kuřete. Jo? Ale protože je to úkol, tak ona na to musí přijít sama a nebude mi říkat, že dřevo je v lese a brambory na poli.
Jo, to je jenom pro diváky, ale ta soutěžící si to musí vyřešit. Takže vracíme se podrobně, co jsme vlastně všechno nevěděli. Na konci 19. století jsme vůbec neznali původ infekce. Horečka omradnic, Ignác Semmelweis, to byl tuším Maďar, maďarský lékař, tak ten si všimnul, že na školících pracovištích v nemocnicích, kde je porodnice a jsou tam taky mladí medici, že je obrovské množství úmrtí při porodech. Byla to doba, kdy byla snaha to centralizovat do nemocnic, že se nebude rodit doma pomocí porodních báb. No a výsledek byl žalostný. A on zjistil, nebo uvědomil si, že vlastně ty úmrtí mají na svědomí právě ty medici, kteří dopoledne byli na pitvách, ruce se neumývaly, nic se o tom nevědělo, no a odpoledne šli rodit mladý ženy. Takže muselo to dopadnout tak, jak to dopadlo. Byl obrovský problém to prosadit, jednak díky tomu, že byly zažitý postupy a byla to novinka a díky tomu, nebo dílem díky tomu, že sám Semmelweis byl dost zvláštní osobnost. Čili začátek 20. století začali jsme tušit, že si máme mít ruce. Říkal jsem, že vlastně do poloviny 20. století, do druhé světové války, neexistovala medicína. Paul Ehrlich, Němec, v roce 1908 dostal Nobelovu cenu za imunitu, neustále se snažil objevovat a zkoušet, tak tenkrát se to dělalo, další a další látky, když jich bylo 606, tak látka v pořadovém číslem 606, což byla arzenová sloučenina, která se pak dostala název Salvarsan, tak byla účinná proti syfilidě. Byl to obrovský úspěch. Pořád to nebyly antibiotika. Teprve potom za první republiky byly sulfonamidy a teprve až druhá světová válka byly první použití antibiotik. Další věc, co si vůbec nedokážeme v dnešní době představit. A sice řešit věci nestandardním způsobem. Další Nobelova cena za EKG Wilhelm Einhofen dostal to v roce 1924 a v roce 1903 objevil EKG. No, řekl se, fajn, bylo na čase, ale uvědomme si jednu věc. Tenkrát neexistovala elektronika, abychom věděli hranici mezi elektronikou a elektrotechnikou. Ta hranice je přesně daná. A sice elektronika je taková oblast, chtěl jsem říct elektrotechniky, asi bych to neměl použít, či taková oblast lidského konání, kdy elektron jde jiným prostředím než vodičem anebo řekněme nějakým elektrolitem. Čili půjde vákuem a jsem u elektronek, půjde polovodičem a máme klasické obvody, tak jak se dneska používají. To tenkrát nebylo. Srdce si můžeme představit jako elektrický zdroj, 1,5 voltovou tužkovou baterku, která během jednoho toho srdečního rytmu, toho tepu, se nám v prostoru třikrát otočí a udělá vlastně tři uzavřené smyčky. Čiže je to 1,5 voltová baterka a povrchový odpor je zhruba kolem 100 kiloohmů. Pro představu, signál z EKG špičkové hodnoty jsou kolem 1 mV, čili máte sejmout zdroj napěťovej o amplitudě 1 mV a vnitřním odporu určitě 100 kOhmů a více. A nemáte elektroniku. Jak to udělat? No, udělal to naprosto geniálním způsobem. A než jste k tomu v tom roce 1903 dostal, tak jediné, co se tenkrát umělo, tak bylo měřit proudy pomocí galvanoměrů. Čili on zdokonalil galvanoměr, udělal strunový galvanoměr, čili pro představu, koukám, nemáme možnost tady moc kreslit, ale popíšeme si to. Podkovojitý magnet, tam, kde mám póly toho podkovojitého magnetu, tam byla provrtaná díra, že jsem se mohl koukat skrz. A uprostřed toho podkovojitého magnetu byla natažená ocelová tenká struna. Ta ocelová tenká struna, tou procházel právě ten proud z těch elektrod, který jsem měl na těle. A
díky tomu proudu vzniklo magnetické pole, to reagovalo nebo interagovalo s magnetickým pole toho magnetu, no a začala se pohybovat. Obraz té struny jsme viděli, ty vyvrtané díře přes ten podkovitý magnet, to se prosvítilo a v těch prvních experimentech se to promítalo na druhou stranu místnosti. Čili udělali jste vlastně optické zesílení. No a díky tomu, že to bylo lehký, ale přece jenom na to, aby se to dostatečně pohybovalo dost těžký, tak to fungovalo i jako dolmoparasmová propust a neměli jsme problémy s odrušením, když tenkrát toho rušení bylo velice málo. Nicméně bylo první EKG na světě. Nevěděla se, jak udělat elektrody. Dneska je to jednoduchý. Tenkrát ty elektrody vypadaly tak, jedna elektroda, jeden kontakt byla noha, dvě elektrody byly ruce, to byly vlastně lavóry se slanou vodou a tak se udělal ten kontakt. Dneska je to všechno jednoduchý, známe to. Mnohdy, když člověk čte ty historické knížky, tak je mu až líto, kolik vlastně umu a práce bylo třeba k tomu, abychom udělali takovou běžnou věc, jako je třeba to EKG dneska. Dostáváme se dál. Co jsme používali? Říkal jsem, že do roku 1980 byla kalkulačka vzácností. Tady je propagační letáček ze 60. let, kde je vlastně spojována raketová technika spolu s logaritmickým pravítkem. Tenkrát byly velký sálový počítače, programoval se ve Fortranu, v Cobolu a myslím ještě v Algolu, víc toho tak k dispozici moc nebylo. A nebo na něčem menším, a to byly logaritmické pravítka. Mnohdy, nebo z dnešního pohledu zatracovaný, ale dokázali jednu věc. A sice naučili lidi dokonalým způsobem myslet. V tom smyslu, že technik, když s ním chtěl počítat, musel mít odhad, musel vědět, kde jsou meze řešení toho problému, co je minimum, co je maximum. A potom to logaritmické pravítko v rámci těch mezí mu dalo výsledek. A ukazuje se to, jestli tady mám nějaký študáky, že mě podpořejí, že jim říkám, zapomeňte na kalkulačky, musíte umět počítat do 10. Všechny čísla si udělejte jako mantisu od 1 do 10 a potom plus k tomu exponent. Pro představu, jak taková výpočetní pomůcka může vypadat, buď to byla mikrokalkulačka, něco takhle malého. Vám ukážu, vy jste blízko, takže na to uvidíte. Pro ty v zadních řadách, ty by neviděli, tak tohle to bylo s přesností, řekněme, na 4 platné cifry. Dalo se na tom počítat. Takže můžu poslat i do zadních řad. To by pak chtěl rychlokurs počítání na logaritmickém pravítku. Není problém, protože zhruba asi během 2 až 3 minut, podle toho, do jakých detailů to chcete pochopit, se to dá naučit. Není na tom nic složitýho. Takhle vypadaly první kalkulačky. To je 70. léta. Ty 70. léta jsou strašně zajímavý, protože začal vlastně operační systém CPM, 8-bitový operační systém, který vlastně vzniknul myšlenkou nebo byl vynucen prací na velkých sálových počítačích. Tehdy programátor, ten se jmenoval Gary Kildall, potřeboval pracovat na velkým počítači, no a každý ten velký počítač sálový v podstatě měl vlastní operační jazyk, bylo to problematický, ale on si uvědomil, že řada operací jsou stejný, to znamená přístupy na disk, zápis na disk, vstupy, výstupy a tak dále, čili oddělil vlastní to programátorské rozhraní od hardwareu toho počítače, no a vzniknula první CPMka. To byl zhruba rok, tuším, 74, asi tak, 72, 74. A v podstatě se používal operační systém CPM až do roku 84. V roce 84 byl napsán poslední profesionální program pro CPMku, který se prodával, a paralelně s tím od roku, řekněme, 81 nastoupili svou pouť počítače PC, tak jak my je dneska známe. Co je zajímavé na těch kalkulačkách, už měli první procesory, ale
Tenkrát, když se dělaly integrované obvody, vlastně ani nebyly, byly vlastně mikromoduly, tak když se dělal třeba magnetofon, tak měl svoje bloky, zesilováč, ovládání motoru a tak dále, to se zadrátovalo a byla daná aplikace hotová. Dneska se postupuje jinak, stačí se kouknout na mikrovlnné trouby, na pračky, v podstatě ten řídící modul, ať mikrovlnné trouby nebo pračky, je naprosto stejný. S tím, že má nějaký vstupy, nějaký výstupy, tam se akorát připojí to, co potřebujeme, abychom rozlišili, jestli jde o tu pračku nebo mikrovlnku, a příslušným způsobem se to naprogramuje. Vlastně první mikroprocesor, který se používal v malých aplikacích od Intelu, byl mikroprocesor označený 4004, a jeho historie vzniku je zvláštní. Američané si objednali u Japonců vývoj pokladny do nějakého supermarketu. A nadefinovali si takové podmínky, a muselo to umět čarovej kód už tenkrát a mezi součty a skladový a tak dále, takže zjistili ty Japonci, že to je dost složitý a že řada operací by se dala algoritmizovat a že se opakují. Takže vymysleli vlastně první malej řadič, a první procesory 4004, 4004 byly používány právě v těch kalkulačkách. No a ta historie pak šla na 8008, to byly 8-bitový, no a potom královala dlouhou dobu 8080, kterou jsem neměl rád, že měla trojí napájecí napětí, a vzniknul Zilog Z80. No a rozjeli se vlastně mikropočítače až v podstatě do 90. let. Až teprve, řekněme, po roce 85-90 začaly královat 16-bitový počítače. A ta připomínka počátky logaritmického, ne počátky, ale počátky programu Apollo a přistání na měsíc bylo jištěno samotný kosmický lodi logaritmickým pravítkem. Že z dnešního pohledu, co je zajímavé, ty kosmické lodě byly velice jednoduché. Dokonce tak, protože to byla otázka politická, Rusové byli první ve vesmíru, Američané je chtěli předehnat a chtěli být první na měsíci, a byla vlastně politická objednávka, aby během 10 let se Američané na ten měsíc dostali. A firma, která dělala kabinu té lodi, tak ta první kabina vypadala tím způsobem, že tam byly všude hořlavý materiály, že tam byla kabeláž, která nebyla zakrytá. V podstatě to byla surová konstrukce a z dnešního pohledu by do toho vlastně nikdo ani nevlez. Taky se udávalo, že ta pravděpodobnost vlastně návratu z nějakého takového kosmického výletu je v podstatě srovnatelná s ruskou ruletou. To je taková ta hra, kdy máte bubínkový revolver, jeden náboj, roztočíte to a zjišťujete teda, jestli jste měli štěstí nebo ne. Osmdesátá léta, první IBM PC. Když se podíváte, na čem se tenkrát počítalo, tak možná se neubráníte úsměvu. První počítač PC Junior, který byl takto označený, ale nedostal se na trh, byl naprostý propadák, měl 16 kilobajt operační paměti, neměl hard disk a neměl floppy disk. Měl pouze magnetopáskovou jednotku, tak jak řada malých počítačů, třeba Commodore, Apple a podobně. A v podstatě se na něm nedalo rozumně počítat. Další, to byl rok 81, tak už byl komerčně úspěšný IBM PC 5150, který měl 16-bitový procesor, ale tenkrát ještě s 8-bitovou sběrnicí a frekvence hodin byla skoro neuvěřitelných 5 MHz. Zapomněl jsem říct, že ten první procesor 4004, tak ten měl taktovací frekvenci 500 kHz. Pak měl 800 kHz a technologie, s kterou to bylo děláno, 10 mikrometrů. Čili vy jste v podstatě mohli vidět silnou lupou nebo mikroskopem jednotlivý transistory na tom procesoru, a ten procesor dokázali udělat z 3500 transistory. Víc jich nebylo tenkrát na to třeba. Vůbec historie vzniku PCček
je velice poučná. Poučná v tom, protože zatím stojí firma IBM. Firma IBM, vlastně kancelářský stroje, poprvé dostali velkou zakázku v době sčítání lidu v Americe, to bylo na přelomu 19. a 20. století, začátek roku 1900, kdy přišel Holerich s geniální myšlenkou a sice s děrným štítkem, který použil právě pro sčítání lidu. Byl problém, jakým rychlým způsobem nakódovat ty údaje z toho sčítání. A to bylo první použití děrného štítku, ještě ne vlastně na počítačích, tak jak to známe dneska, nicméně firma IBM v podstatě vždycky, a to i v době velké hospodářské krize, rostla. Nikdy neměla ekonomický problém. Ale uvědomovala si právě v těch 80. letech, že je to obrovský kolos a že nemá šanci konkurovat těm malým firmičkám, což byl tenkrát Apple, Commodore, který dělali vlastně v garážových technologiích malý počítače pro domácí trh. IBM měla velký sálový, měla svý stálý zákazníky a tenkrát bylo snad 2-3% volného trhu na těch malých počítačích a všechno bylo vlastně už obsazené. No a co IBM udělala? Vzala si 10 špičkových vývojářů a řekla, máte úkol do jednoho roku vyvinout počítač, do kterého by se který by byl nadčasový a do kterého by se nemuselo 10 roků šáhnout. To se jim teda nepodařilo, nicméně pracovalo těch 10 týmů, nesměli spolu komunikovat a jednou za měsíc se sešli, řekli si, kde jsou, kam se dostali, která cesta smysl má, která smysl nemá, udělali závěr a pak se zase na měsíc rozešli a pracovali samostatně, aby se nemohli ovlivňovat. No a za ten rok vzniklo teda PC Junior, následně potom tenhle ten počítač a co na tom bylo geniální, že udělali poprvé v životě motherboard. To znamená základní desku, která měla sběrnici a tam byly konektory a do těch konektorů se mohly dávat aplikační karty. To do té doby nikdo neměl. Vždycky to byl počítač, který byl jednou proždy zadrátovaný a byl nerozšiřitelný. Čili to bylo první velký plus. A druhý velký plus bylo volba operačního systému, protože byla tady CPM, kterou používal na těch malých 8-bitových počítačích vlastně celý svět. A pak tu byly velký sálový počítače, kde oni měli řadu programů. Čili dali tohleto dohromady a překlopili ty první aplikace z té CPMky právě na PCčka. Jestli si vzpomínáte, dneska jsou ofisky, kde máte Excel, Word, PowerPoint a tak dále. Tenkrát Excel, to znamená tabulkový kalkulátor, zastupoval Calc, byl Word jako textový editor a DBase jako databázový systém. To všichni znali z těch 8-bitových počítačů. Oni to akorát přeložili, udělali to na PCčkách a lidem dali kvalitativně novou výpočetní techniku, ale programy, které znali. A jestliže tenkrát Slušovice vyráběli počítače, vyrobili jich 2500 ročně, tak IBM denně vyrobila 2000 počítačů a dala to na trh. A naprosto převálcovala všechny ty ostatní značky těch malých 8-bitových počítačů a získala tenhle ten trh. Hard disk 5 MB. Co dodat? Koukněme se na ten svět trochu globálně. Kde vlastně žijeme? Když se podíváme, co nám civilizace dala, tak nám dala velice mnoho. A sice dala nám daleko lepší kvalitu života, dala nám daleko větší délku dožití a dala nám pohodlí. Tu možnost, že vlastně máme dostatek času, abychom jezdili na dovolený. To v 19. století, začátku 20. století prakticky možný nebylo. Lidi chodili akorát do práce, neděli do kostela a v pondělí zase do práce. Čili to je to, co ta civilizace přinesla. V současné době s délkou života to vypadá takovým způsobem. Japonsko kolem 82 roků, Česká republika není taky na tom špatně, kolem 70 let průměrná délka života. Dlužno podotknout, že se to výrazně změnilo po roce 90, především díky jinému způsobu života a hlavně medicíně, která udělala obrovský krok dopředu. A když se podíváme, kdo je na tom nejhůř,
tak jsou to země, které k té přírodě mají nejblíž, ale je tam taky největší chudoba. Což jsou jednak země Afriky, Angola, Zambie, 38 roků a Afganistán 44 let. V podstatě řada z nás z této posluchárně, kdyby se narodila v těch zemích a žila tam, tak už by tady ani nebyla. Když se podíváme historicky, co vlastně ta civilizace udělala za 100 roků, tak ve Španělsku rok 1900 průměrná délka života 32 let. Něco naprosto nepředstavitelného. Rakousko, Německo 40 roků. A dneska jsme vlastně na hodnotách dvojnásobných. Či to je to, co nám ta civilizace přinesla. Ale taky nám umožnila zemřít na infarkt a na rakovinu, protože máme to štěstí se toho vůbec dožít. Tenkrát ta šance nebyla. Umíralo se na infekce a umíralo se na zranění. No jo, ale co to sebou nese? Když se podíváme, kolik je lidí na země kouli, tak v současnosti je to kolem 7 miliard, asi 6,8 miliardy. A je to, když se nad tím zamyslíme, tristní v tom, že je otázka, jaká bude naše budoucnost. Uvědomme si totiž, že my se máme strašně dobře. A polovina lidí na světě vlastně hladoví a je na úrovni chudoby. Polovina lidí, to je 3,5 miliardy. A když se kouknu na dvě nejlidnatější země, což je Čína a Indie, tak dohromady mi dají zhruba 2,5 miliardy lidí. 3,5 miliardy hladoví, 2,5 miliardy jsou ekonomiky, které se budou rozvíjet. No a potom zbývá zhruba miliarda lidí, těch, o kterých jsme si zvykli říkat, že jsou západní svět a který vlastně využívají většinu zdrojů na této zemi. Čína v současnosti, v Číně se prodá denně 10 000 aut. Každý den 10 000 aut. Čína jde obrovsky dopředu, ale to taky znamená, že bude potřeba ropu do těchto aut a bude potřeba suroviny na to, aby se rozvíjela. No a za nějakou dobu nastane určitě hlad po těchto surovinách, no a budou se dít věci na zemi. A Indie, to je taky obrovský potenciál, je hnedka vedle, takže zajímá mě, jak ten svět se bude dál vyvíjet. Co charakterizuje náš vlastně způsob života? To, že využíváme elektrotechniku, elektrickou energii potřebujeme, internet, mobilní telefony a GPS. Proč je tam GPS? Možná si řeknete, že kolik lidí potřebuje na Zemi využívat informaci o přesné poloze. GPS není jenom o přesné poloze, ale o přesném normálu časovým. A řada technologií je na přesném čase závislá, což jsou třeba počítačové sítě, komunikace mezi nima, bankovní systémy a podobně, protože jsou různým způsobem šifrovaný. Musíte mít přesnou synchronizaci, jenom si vemte, co bylo humbuku a problémů v okolí přechodu na nový letopočet na rok 2000. Kromě toho, že tam byly problémy softwarový, tak byla to taky otázka přesný časový synchronizace. Čili GPS není jenom přesná poloha, ale i přesný čas. Děsím se jedné věci, a sice toho, co by se stalo, kdyby třeba vypadlo zásobování. My jsme zvyklí na to, že máme supermarkety a co potřebuji, tam si to koupím. Jo? A nemusíme řešit takové věci, kdeže je paprika. No to nám řekne každá pokladní, protože ví, kde mají v supermarketu papriku. Jo? Ale zase nese to sebou to, že děti si myslejí, že mrkev roste v supermarketu a že koza je zvíře z obrázkové knížky. A v okamžiku, kdy vypadne elektrika, skolabujou dopravní systémy,
Za dva dny ten supermarket lidi vykoupí a třetí den se tam nenavezou potraviny a bude obrovský problém. Nikdo nemá možnost ty potraviny sehnat jiným způsobem. A v podstatě to město, ten region půjde do kolapsu. A to dělá obrovskou zranitelnost vlastně naší civilizace. Tím, že je tak sofistikovaná, všechno je vzájemně propojený a nádherně funguje, tak díky tomu, že ten stroj je takhle složitý, tak stačí velice málo, aby se nám rozpadl pod rukama. A to je důvod, proč vlastně teroristé jsou schopni s minimem prostředků udělat obrovské škody. A ono stačí už jenom to, že budou hrozit. Ne, že něco udělají, ale v okamžiku, kdy budou hrozit, tak protiakce, to znamená kontrolní mechanismy, hlídání a tak dále, jsou tak organizačně a finančně nároční, že nám to bude minimálně ten život otravovat. Tady nemá smysl, abych vám o tom povídal. Jsou to věci jasné, jenom třeba si to uvědomit. Je zajímavý třeba, jakým způsobem v případě přírodních katastrof informovat lidi. Máme tady vyspělou technologii, ale už víme, že mobilní telefony nejsou řešením. Ty budou fungovat, když nebude problém. Když ale nastane problém, tak buď to bude přetížený, anebo když budu rozesílat, řekněme, informační SMSky, tak to fungovat bude v tom daném regionu, ale předpokládá to, že mi funguje celá infrastruktura a že minimálně v tom zaplaveném regionu budu mít záložní zdroj energie k tomu, abych tu BTSku, tu vysílačku, která komunikuje s těma mobily, abych ji napájel. A přitom ty řešení jsou strašně jednoduchý a my jsme už je zapomněli. A to řešení vypadá tak, že budeme používat rozhlas, dlouhý vlny, typicky 270 kHz, rádio, to je myslím ČR1, no ČR2, Český rozhlas 2, který je slyšet na Balkán, na Slovensko, za Martin mám to vyzkoušený. Vysílá vlastně z Českého Brodu, no a každý to může přijímat. A když to nebudou dlouhý vlny, no tak to bude na středních vlnách. Tam už je taky dneska volno, protože všichni chtějí VKV. No a jak to rádio musí vypadat? No musí být malý, ale nesmí být na baterky. Protože nikdo to rádio nebude kupovat kvůli dlouhým a středním vlnám. Takže co s tím? No Čína to ráda vyrobí. Rádio, který bude mít kličku, zatočí se, bude se minutu točit a půl hodiny to bude přijímat. Existují dneska už taky lampičky, což je naprosto skvělý, protože tohle rádio budete potřebovat jenom v okamžiku, kdy se něco bude dít, ale za 100 korun jste schopni ho dneska koupit. Kdyby byl větší zájem, tak bude i levnější. Když se podíváme na povodně, třeba v roce 2002, tuším v Praze, kdy tady bylo zaplavený metro, jak to dopadlo tenkrát? Zase, byla tam řada vlastně nekompetentních rozhodnutí, kdy se jezdilo tím metrem až do konce a říkali si, no, teď to je protiatomový kryt, tak ho zavřem a nic se nestane. Ale neuvědomili si, že chránit se proti atomovému výbuchu je daleko jednodušší, jak se chránit proti vodě. Že ten atomový výbuch co udělá? No, tlakovou změnu na povrchu, která velice rychle odezní a pak potřebuju akorát filtrační systém, který bude filtrovat vzduch do podzemí a před tlakem z toho podzemí ho dostávat ven a tím pádem já jsem ochráněný a nic mě nehrozí. A když tam bude tlaková voda a já budu 40-50 metrů pod povrchem té vodní hladiny, no tak tam budu mít tlak nějaký, řekněme, 4-5 atmosfér před tlaku. Na to to nebylo budovaný. Proto se taky stalo, že to bylo všechno zaplavené a přitom po cestě tam měli řadu vrát, které se dali zavřít, nebyly zavřený. Což byla vlastně selhání lidského faktoru. A tenkrát, nevím, jestli to dobře pamatuju, oprava metra stála kolem 7 miliard. Museli se kabeláže vyměnit, všechno to vysušit, elektroniku dát dohromady a tak dále. Domnívám se, že ke konci je klidně možný, že ta liknavost mohla být i záměrná, protože bylo jasné, že se tam investovat bude muset a proč ty škody minimalizovat.
úsměvné věci, kterýma se setkáváme. Tohle to je z internetu. Navigace z Švýcara zavedla nad Alpskou stráž, pomohla mu helikoptéra. Nicméně říká se, že si nevšiml žádné značky, která by ukazovala, že jde jen o stezku pro pěší, ale jasné, že to musí být dost dobrý řidič, když se dostal s dodávkou tak daleko po něčem, co je spíš stezka pro kamzíky. Jo. Co je tady nádherně vidět? Že příliš té technice důvěřujeme a přestáváme myslet, přestáváme věci kontrolovat vlastním rozumem. A můžeme udělat jednoduchý test. Vy všichni máte určitě mobily. Kdybyste, neřeknu, že byste ztratili mobil, ale máte tam telefonní čísla na SIM kartě a spadne vám to do vody, bude to nefunkční, kdo by byl schopen z toho mobilu zavolat? Kdo si pamatuje číslo, kromě požárníků a policajtů, na nějakého svého známého? Jste můj člověk, jeden se hlásil tady. Schválně si zkuste udělat takový drobný test, kolik těch telefonních čísel byste z hlavy dokázali napsat na papír, aniž byste to hledali a zavolat někomu. A to je o tom, jak té technice důvěřujeme. Země už mají legraci, protože když jsem jezdil s GPS-kou v autě, tak jsem vždycky nadával, ať to vypnou. A byl jsem označen za zpátečníka, tak si říkám, ne, musím se podvolit a musím se chovat slušně. Jak to dopadlo? No, že jsem nakonec dojeli někam do nějaký, v dědině, do nějaký jednosměrky a teprve, když jsem se měl otáčet na brodu v potoce, tak řekli, že asi teda ta GPSka nějak nám špatně radila. To bylo jasný, jo? Ale já jsem se přesně podle toho řídil. Další ukázka naší zranitelnosti. Úsměrná věc, která se stala, nevím kdy, je to asi tak 2-3 roky, kdy skolabovala v Praze doprava. Proč? Někdo sebral kanál. Nějaký bezdomovec zřejmě potřeboval kanál dát do sběru, takže vzal kanálový poklop shodou okolností někde ve Strahovském, no ve Smíchovském tunelu. No a co se stalo? Bezpečnostní systém, že tam auta se štosovaly do jednoho pruhu, tak ten tunel zavřeli, aby tam nedošlo k nějaký havárii. Tím pádem v podstatě celá levobřežní komunikace byla ucpaná a všechno to stálo na Barandovském mostě a tam na té křižovatce. Tím pádem všichni se snažili jezdit po pravém břehu. Ráno to ta doprava nezvládla, no a komplet celá Praha stála. Když se začalo vyšetřovat, proč, co se stalo, tak zjistili, že chybí jeden jediný kanál. A to je o tom, jak jsme závislí a jak jsme vlastně zranitelní, co se týče naší civilizace. No potom věci známý a vlastně úsměvný, za to civilizace nemůže, abych zase všechno na ně neházel. Věci, kdy se lidi mezi sebou nedohodnou. Známá věc, kdy skončily sondy, které letěly na Mars. Důvod byl velice jednoduchý. NASA a američtí technici počítají v jednotkách SI, ostatní pracoviště počítali v jednotkách amerických, takže abych to formuloval správně, byli to astronomové, kdo za to můžou, za ten údaj v těch mailích? To jo, ale já hájím techniky teďka. Jo? A technici to měli v kilometrech, ale ten údaj museli někde získat. Ten si nevymysleli. Byli to astronomové, kdo jim to dali v mailích? Určitě ne. Jasně. Takže ta situace je taková, že v podstatě nevíme, kde k té chybě došlo, ale co určitě víme, i astronomové, i technici jsou lidé, takže došlo k lidské chybě. Maile je zhruba 1,8 kilometru, kilometr je jenom kilometr, to znamená jenom těch 1000 metrů. A čemu došlo? No, měli brzdit v nějaký vejšce, ta vejška byla udána v mailích, to znamená ve dvojnásobný vejšce nad povrchem Marsu. Když to bylo v kilometrech, tak to najelo do vejšky poloviční, do atmosféry a tam to schořelo. Škoda odhadovala se kolem 18 miliard dolarů. Další věc, tohle to už je otázka zase 80. let a tady vám
abyste měli ponětí, jak vlastně tenkrát vypadala výpočetní technika. A proč k tomuhle došlo? Do 90. let, doba vlastně studené války, železná opona, rozdíl technologický mezi východem a západem byl v tom, že západ měl pochopitelně daleko vyspělejší výpočetní techniku a východní blok, který si všechno chtěl dělat sám a dělal si sám, tak na tom byl o x generací vývojově hůř, takže se vesele kopírovalo a dělá se průmyslová špionáž. Ta průmyslová špionáž dokonce vypadala takovým způsobem, že když se potom šlo na nějaký mezinárodní výstavy a Sověti tam vystavovali svý tenkrát mini počítače, tak američtí, co tam byli technici, tak je to zajímali, jako je to naprosto skvělý a to jste dělali sami, ano, jako to jsme dělali sami, to u nás Moskovský institut udělal, tam říkal, jestli by si to mohl vyzkoušet, tak ho vzali ke klávesnici, on tam, protože to byl softwarář, naťukal kód, no a z té azbuky jejich tam vylezlo jo, PDP a nevím, kolik to bylo, 11, to nebylo, bylo to myslím předtím. Takže je jasný, že ten kód vzali, přebušili to a dělali si vlastní počítače. Takže něčemu podobnému došlo i zde, a sice, že se snažili obejít embargo, kupovali věci, které by byly v Americe embargované přes Kanadu. Američani se to doslechli a řekli fajn, tak si z nich vystřelíme. No a dopadlo to takovým způsobem, že oni na základě toho dělali si vlastní zařízení. Jo, ne, že by jim dodali špatné zařízení, ale udělali zpětné inženýrství, zjistili, jak je to dělané, udělali si vlastní zařízení, vzali kód, všechno, no a důsledek byl ten, že to byl největší vlastně nenukleární výbuch v dějinách, které je znám. A jenom abyste věděli, jak to, nebo měli představu, jak to tenkrát vypadalo, se pokusím rozsvítit. Jo, už se nám to rozsvěcí. Nádherná doba 8-bitových počítačů Zilog a Sinclairu Z80. Tohle je 8-bitový počítač, řada nostalgiků zná. Ten je zvláštní. Zvláštní v tom, že kromě Basicu, který tam byl od Sinclaira, tak běhá pod CPMkou, pod diskovým operačním systémem, byl mírně upravený. A k tomu, aby to dokázal, tak musel mít řadič, musel mít posilovat sběrnice a RAM disk 256 kilobajtovej, 256, ano, 256 kilobajtů. A co je na tom zajímavého? Chci dokumentovat, proč ty Rusové to kupovali od těch Kanaďanů a proč to nakonec dopadlo, jak to dopadlo, aby bylo vidět, jaká byla úroveň techniky. Tohle tenkrát jsem vyráběl sám, běhala na tom ta CPMka a nechávám to kolovat a podívejte se na tu prostřední desku. Poprosím vás, nevytahujte to, je to tam vidět i z boku, protože by se mi asi ulámaly kontakty a ono to ještě běhá. Ta prostřední deska je ten 256 kilobajtový RAM disk. Když se podíváte ze spoda, tak tam uvidíte, jak byla tahaná datová, adresová a řídící sběrnice. Bylo to děláno ani ne na pájivém poli, jenom na ty piny těch čipů se to letovalo. A protože by to se mohlo zkratovat, tak na každý ten samopájitelný drátek, který je izolovaný, ještě navíc byla natahovaná bužírka. A ono to fungovalo. No a tadyhle, takovýhle nádherný stroj. No a takovýhle věcí bychom mohli, co se událo vlastně v historii výpočetní techniky, najít více. Traduje se, že Pentium versus Motorola, matematické chyby, řada vtipů na to. Ví někdo, co je to Intel Inside? To je jeden z těch vtipů na Pentium. Nálepka Intel Inside. Warning label. Jo, nálepka varující, že tam je Intel, tak to nekupujte. Takže
s chybama se setkáváme neustále. Tohle to je jeden z dokumentovaných příkladů. Dole máte vždycky ukázáno, odkud je to záno z internetu, takže máte možnost si to dohledat a najít případy další. Tohle to jsou věci potom už trošičku horší, když se při vývoji dobře vlastně nespolupracuje s profesionály. Ono třeba dělat něco pro medicínu není jenom o tom, že něco naprogramujete a uděláte to, co si ten lékař představuje, ale musí to splňovat ještě i řadu dalších náležitostí právě proto, aby to bylo bezpečný. Tohle je typický případ, kdy ten přístroj sloužil i pro výzkumný účely, nejenom pro účely medicínský, a nebylo tam ošetřeno, že v okamžiku, kdy tam máte pacienta, že jsou povoleny pouze určitý energetický módy při té radiační terapii. Takže 3 pacienty uvařili úplně a 3 těžce zranili. Takže, co říct vlastně na závěr? Dnešní svět vypadá naprosto jinak, jak ten svět před 100 lety. Chtěl jsem vám jenom ukázat, co všechno vlastně za těch 100 let se událo, což mnohdy si ani neuvědomujeme. Jakým způsobem jsme vlastně žili a co lidé dokázali, aniž neměli prostředky. S tím, že dneska díky tomu, že máme daleko víc času, chodíme na dovolenou, jsou tady různý adrenalinové sporty a dobře se na tom vydělává, ale náš přístup k tomu je naprosto zvrácený. Vždycky každý chce, říká, já chci nějaký adrenalin, nějaký to dobrodružství, a jsou ochotni jet na severní pól, ale tak, že mají na to jenom 4 dny, oni jsou podnikatelé, aby byli za ty 4 dny zpátky. Dá se to stihnout úplně v pohodě. Zaplatíte v současné době kolem asi 450 tisíc, odletíte do Ruska, z Ruska potom na základnu Barneo. Já jsem si dával pozor, aby tam nebylo to O, proto jsem tak dlouho přemýšlel, děkuju, na Barneo. Není to Borneo, ale Barneo. To je zhruba 100 kilometrů od severního pólu. A podle toho, kolik máte času, tak uděláte skok vrtulníkem, anebo si to chcete užít, tak si vezmete lyže a zhruba 2-3 dny jdete na ten severní pól. Když tam jste, zavoláte si mobilem přes satelit, přiletí vrtulník, už je tam připravený číšník, jo, se šampaňským, savěcko i gristoje. Uděláte si slavnostní fotky, nastoupíte do vrtulníku a mažete zpátky. A dá se to v pohodě za ty 4 dny stihnout. Když se koukneme na historii, a tím bych se chtěl rozloučit, na památný výlet nebo expedici Otta Nordenskjölda, to byl Švéd, rok 1901 až 1903, první výprava vlastně do Antarktidy. Bylo to na pobřeží u asi 63. stupni jižní šířky na ostrově Snow Hill. Plánoval tam půlroční expedici, nezadařilo se, nebylo komu zavolat, nebylo počasí a zůstal tam 2,5 roku. No a živil se tuleněme. Tulení sádlo, tulení maso a tak dále. Jo, tuleň na všechny možné způsoby. To dneska je vlastně nepředstavitelný. Jaký je náš vlastně rozdíl přístupu k přírodě dnešní a ten, jak to dělali kdysi národy? My jiným způsobem chápeme čas. A to je to, co nás nejvíc omezuje. Kdysi, když někdo putoval v zimě a udržela teda velká zima, no tak už dál se nešlo. Postavil se srub, to trvalo tak týden, zavřeli se okenice, počkalo se 3 měsíce. Pak se okenice otevřely, zjistilo se, že zima se extrémně vydařila, tak se znova zavřeli, počkalo se měsíc a za 4 měsíce putovali dál. Jaký je náš postup? Udeří zima, kouknu na letenku a říkám, sakra, za 14 dnů v pondělí já musím být v práci, protože šéf mě jinak roztrhne. V tom lepším případě, kdy se mnou bude chtít ještě teda komunikovat a vůbec se mnou zabývat. Čili to je to, že my jsme vždycky někam hnaný. A jestliže jsme hnaný stresem a tím časem, tak
Řadu věcí řešíme naprosto jiným způsobem. A věc další, vždycky si z civilizace bereme nějakou podporu, minimálně jídlo. Historicky je velice málo expedic, který neměli vlastní zásoby potravin a lovili. Ono to jde, v dnešní době už spíš asi ne, tenkrát to šlo, ale uvědomme si, že je to časově velice náročný a není to expedice na měsíc, na dva, ale na tři, na čtyři roky. Ono totiž nejjednodušší způsob, jak něco ulovit, je chytit rybu. A kdyby to bylo tak skvělý, tak každý rybář, který se vrací od řeky, tak každý den vám něco přinese k jídlu. Ale ono tak není, protože kdyby to tak bylo, tak není tolik vtipů na rybáře. A to je ten nejjednodušší způsob, jak tu potravu získat. Lovit v lese je daleko obtížnější. A když mám uživit 10, 20, 30 lidí, protože mám za sebou nějakou výpravu, tak to není o tom, že každý den ujdu nějakých 15, 20, 30 kilometrů, je strašně moc. Takovýmhle způsobem my dneska neuvažujeme. Čili zaplať pánbu za civilizaci, díky ní jsme tam, kde dneska jsme, ale začněme nad tím taky trochu přemýšlet a nenechme se s ní vláčet a buďme lidmi. Používejme svou vlastní hlavu. Takže já děkuju za pozornost. To by si chtěl tady něco vyzkoušet, nebo kdyby chtěl někdo tady mít krátký kurz používání logaritmického pravítka, má možnost. Mám i speciální pro lidi z vesnice, zemědělské logaritmické pravítko. Dojivost kraf je tam. Děkujeme tím Sigrovi za jeho skvělou přednášku, ale protože máme chvíli času a já jsem tam viděl ty ohně na začátku. Měl jsi před několika dny na Florenci? Nebyl. Ne, já vím, jako to napadne každýho, ale jak jsi viděl, dá se to dělat z daleko větší vzdálenosti. Jo, a pak je to bezpečný. Čili je to otázka i kilometru, na který je to možný zapálit. Čili nebyl jsem na Florenci, v Praze jsem byl. Že ten závěrečná, nebo ta předposlední fáze, že byla typicky sovětská. Když na tom konci zjistil, že klesá tlak, tak na tom začátku tam od toho naprali ruční tlak. A údajně, když to tak dopovím, tam se jenom, protože jel nějaký transsibirský expres, dokonce dva tam jeli, okolo viděli jezero plynu. A pak přišla jiskra. Ještě jsem tady měl nějakou drobnou poznámku. Jo, to je dělby práce. Velice markantně se teď vidí, jak vznikly různá bytová družstva společenství vlastníků, kde mám tu smůlu, kde taky existovat. My jsme potřebovali účetní služby. Vystalo se, že účetní neuměli. Každá účetní perfektně uměla tu svoji agendu zlovou nebo jinou. A jejich účetní krát udělala všechno. Na pokladní mzdy a tak dále. Se ukázalo, že to nemůže. A to je příklad prostě každý den. A tak dále, a tak dále. A ještě snad jednou poznámčičku k těm lékařům, k tomu, že neexistovala medicína, kde si v literatuře byla věta, jak dotyčná pan Baněta říká, byl u něj doktor, takže musí umřít. Takže, dámy a pánové, já už děkuji za účast. Jenom dovolil trošičku protestovat proti tomu, že by to papány stáhnu nežili, já si myslím, že žili. Ono ty statistické údaje je jeden z nejlepších způsobů, jak lidem lhát. A jako přesto, že ty podmínky jsou tam těžké, tak přece jenom ty snímky z těch zemí taky známe a dědouši se tam vyskytují. Tam je potřeba zdůraznit jednu věc, že ten zásadní rozdíl je tam v kojenecké umetnosti, která pochopitelně ty statistiky posouvá někam úplně jinam. Jo, jiná věc je prodloužení věka doby života seniorů. Ale z druhé strany zase těmhle těm zemím je třeba přiznat, že na rozdíl od nás mají demografické křivky podstatně
zdravější, než máme my. To je jedná, a tam ještě totiž jedna věc, co se vlastně vytratilo. My tady neustále brečíme nad tím, že teď mě napadlo 30 korun u lékaře a podobně, že na to důchodci nemají. A já si říkám, no a kde mají děti ty důchodci? Proč se ty důchodci, který na to nemají, proč se oni nepostarají o děti? Kdysi existoval model, že já jsem si něco vydělal, třetinu jsem dával svým dětem, z třetiny jsem žil a z třetiny jsem živil svý rodiče. A když to takhle fungovalo, tak byl v podstatě zajištěný důchodový systém. Tohle od nějaké doby vlastně zaniklo, stará se o důchodový systém stát a my neuvažujeme o tom, že jakým způsobem jsme vychovali své děti, jestli jsme jim dali dostatečné vzdělání, jestli jsme je motivovali k tomu, aby pracovali a v té rodině se chovali takovým způsobem, aby oni se o nás postarali ve stáří. A kde právě v těch komunitách, kde je třeba ta doba věku nižší, tak oni se o sebe starají. A tady je ještě jedna kacířská myšlenka, kterou říkám. Medicína se snaží zachránit jednotlivce a tím poškozuje druh. Že my jsme schopni dneska léčit řadu věcí, a vlastně nabouráváme přirozený genetický výběr. Je to vlastně otázka nebo problém jednak kulturní, jednak etický a nemám na něj odpověď, jo, jak se správně chovat. Jenom na mysli mi vytanul případ, bylo to tuším v Brazílii, bláhé paměti pan Stingl, což je náš etnolog, etnograf, cestovatel, tak v 60. letech měl jeden z prvních tetracyklínů, který dělali na Slovensku, odjel do pralesu v Brazílii, no a byl tam u nějakého kmene, byl tam člověk, který byl těžce nemocný a šaman už na něm udělal poslední rituál, že zkrátka ten člověk se rozloučí se životem. No a on, když to viděl, tak říká, tak co? Tak mám tady tetracyklín, šel za ním, říká, odsypal mu, říká, hele, tady máš na dnešek, druhý den ráno a druhý den večer. Tři hromádky mu udělal, on si to vzal a dotyčnej byl zdravý. Tak on si myslel, jak mu pomohl, jak bude oslavovaný v tom kmeni. No se zlou se potázal, protože ten šaman říká, a co si o sobě vlastně myslíš? Ty jsi porušil řád tohoto společenství, všichni už s tím byli smířený a ty najednou přijdeš a je to úplně jinak. Jenom chci říct, že vlastně pohled na ten svět, na ty hodnoty, jak co má být, že je dáno kulturními zvyklostmi a v tom prostředí, který nás vychovává. A ne vždycky snaha někomu pomoct z našeho pohledu může být chápána jako pomoc v tom daném kulturním prostředí, kam jsme přišli. Takže ještě jednou děkuji a příští týden začíná měsíc Aldebaránu a první přednáška bude přednáška od pana Jakuba Josezala, tak už tady byl přednášel tady a bude na téma Pod přicházejí konec. Děkuji a za týden na shledanou.